Takže zdravím vás do dalšího videa. Dnes to bude pokračování SmackDown vs. Raw. Minule jsem natočil 2010, teď natočím pro změnu 11. Moc se to neliší, no, ale nevypadá to docela špatně, jako... Dáme normální za match. Já budu takhle. Teď si vyberu. Nechápu vršky jen vždycky, který nemá tu masku, jak tady mývá. Ještě nemůžu to vůbec. Kde je to? Tady máme Undertaker. No, já nechci Undertaker. Hele, Sheamus, hráme si Rey Mysteria. Tak, proti mě. John Cena. Tak. A dobré, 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 všechno. Takže zatím je zvon. Tak to přepnem. Co to je jako? Poskupal ještě předtím, než mě začí. Tohle má, myslím, mají lepší grafiku než tamhle, to. A lepší útoky. Já ubi, ano. Chce mám docela sínu o objevu, ale... No, už to hraju, jako. Po dlouhé době to hraju. Jde nás půjdu možná poprvé. Co to je? No, chudá rozhodčí. To je, kámo, co ty mě seri? To se mám stará do oba dva. Jsem stará o něho sakrý, že já bych se mohl dát tým. Vole. Já mu dám. Jsem bílej, co? Out of time. Say goodbye.
ještě aby ne. Tak já to dám ještě jeden mač. Možná dva. První dám. Zkusím kariéru. Sorry, kámo. Tak se nepovedlo. Tak jo. Three,
Hele, zase. Jak se ale ten děti. Thank you.
to mě zajímá, jak se to jako... No, se to jako... To se ani nedivím, že je tu všechno vypnuté. Že to nejde. No jo. Tak to můžu zrovna lepit. No dobrý, ale jako ukázka stačí. Ale budu se natočit ještě další díl. Ale pěkná hra toto jak je. Takže... Můžete lajkovat toto video nebo i moje starší videa. No a můžete i kliknout na odběr. Takže zatím čau a už půjdu natáčet další video.